Pojďme si náš předešlý příklad trochu zpraktičnit, aby to bylo trochu být blíže praxi. Dejme tomu, že já si tady napíšu komentář, že font size může mít hodnoty, dejme tomu small, normal a big. Okay? A podle toho, jestli má small, normal a big, ne, nebo big, tak se budou měnit, bude se měnit velikost písma. Tak jdeme na to. Takže já si teď tady pro jednoduchost tak napíšu small. Na teklon. Font size má hodnotu small. Okay? Takže když má hodnotu small, tak tady podmínka říká, když font size, což je ta naše proměnná, se rovná small, což je pravda, tak nastav font size na 12 pixelů. V tomhle případě je to pravda, takže se nastaví na 12 pixelů. A my teď uděláme to, že tady si to trošku poupravíme a napíšeme, pokud, takže else if, nezapomeňte opět na ten zavináč předtím, a pokud napíšete else if, tak to znamená, že to opět očekává podmínku, takže já opět napíšu, pokud font size rovná se, ale tentokrát normal, tak to nastav na, já nevím, 16 pixelů. Ano. To znamená, že teď v tuhle chvíli, pokud tady napíšu normal, jo, tak to máme 16 pixelů. Vidíte, jak se to zvětšilo. No a teď můžu napsat klidně else font size a dáme 20 pixelů. Co to znamená tohleto else? No to znamená, že pokud font size je small, tak se provede tato část a zbytek se neprovádí. Pokud je font size normal, tak se opět provede tato část a ty další dvě, ta první a ta druhá, se neprovádí. Pokud ale to není, pokud font size není small a ani není normal, jo, takže když tady napíšu to big, to má tu třetí možnost, tak vidíme, že to font size není small, není to normal, no tak se provede tenhle ten zbytek, jo, protože ani jedna z těch dvou neplatí. No a font size se nastaví na 20 pixelů. Když se podíváme, tak teď font size skutečně se nám v klasickém CSS promítl jako 20 pixelů. OK, doufám, že rozumíme. Buď to můžete napsat takhle, anebo kdybyste chtěli a chtěli to mít jako na očích přímo, tak zase můžete napsat else if a napíšete, pokud font size rovná se big, tak dej font size 20 pixelů. Takže teď jde jenom o to, co tady vlastně budeme mít za hodnotu. Takže si dáme, když si dám small, tak víte, jak se mi to zmenší. Když si dám, nebo takhle, ještě se podíváme teda, jestli se to skutečně provedlo, tak font size by mělo být 12 pixelů. Podíváme se a skutečně font size je 12 pixelů v body, v tom vygenerovaném CSSku. Pokud dáme normal, víte, že se to zvětšilo a mělo by to mít 16 pixelů. Pojďme se podívat, skutečně 16 pixelů. A když tady napíšeme big, tak vidíme, že se splněla tato podmínka, tyhle ty dvě předtím ne, takže se provedla tato část. Na font size by mělo mít 20 pixelů. A je to tak skutečně. Takže doufám, že tomu rozumíme. Můžete používat klidně jenom if a else, pokud vám to dává smysl. Ale pokud těch podmínek máte víc, nebo ta hodnota font size může nabývat více hodnot než dvou, tak vám jenom if a else nebude stačit. A používá se if, else třeba. A nebo if, else, if. A tak dále. To už je na vás, jak to použijete. Všetli si, že to else tam být samostatný, jako nemusí. Takže tímhle tím způsobem můžete vlastně rozhodovat, když tady měníte tu hodnotu, jak veliká to písmo má být. A zároveň tohleto si ale představte, že tady jako nemusíte rozhodovat nebo určovat jenom velikost písma. Tady můžete určovat spoustu dalších věcí. Takže my se potom v následující videu zase podíváme ještě na další nějakou praktickou záležitost, aby jsme si to trošku procvičili. Doufám, že tohle je jasný, pokud by ne, dejte mi ještě vědět do komentářů a já se na vás budu těšit u následujícího videa.